Představitelé ministerstva financí a strany československých podnikatelů po celodenním jednání o úpravě základu daně pro sociální a zdravotní pojištění zatím nedospěli k závěru. Zasedání ministrů zahraničí zemí Helsinského procesu ve Stockholmu dnes prožilo vzrušené chvíle především díky šéfovi ruské diplomacie Andreji Kozyrevovi. Tři ministři vnitra podepsali dnes v Praze dohodu o vypořádání majetku ČSFR. Poslanci ruského superparlamentu dnes zvolili dosavadního vicepremiéra Viktora Černomyrdina řádným šéfem ruského kabinetu. Hezký večer. Během tohoto víkendu řekl předseda strany československých podnikatelů a živnostníků Rudolf Baránek, že někteří podnikatelé jsou ochotni před Vánoci zavřít své obchody jako protest proti daním na zdravotnické a sociální pojištění. Místopředseda strany Rostislav Seniuk mimo jiné považuje tento systém, který jen formou zdravotnického a sociálního pojištění odečítá podnikatelům až 36% z výdělku, za porušování ústavní listiny základních lidských práv a svobod. Od rána se tady na českém ministerstvu financí o celé věci intenzivně jednalo. Řešení se na nejrůznějších setkáních pokoušeli najít ministr zdravotnictví, minister práce a sociálních věcí, odboráři i představitelé strany československých podnikatelů. Rozhodnutí mělo padnout v poledne. Objevily se však rozpory mezi ministerstvem financí a podnikateli. Varianta podnikatelů je varianta, která vychází z toho, že by se měly změnit vyměřovací základy pro pojistné, řečeno velmi jednoduše, zhruba tak, že vyměřovací základy by byly ve výši osobní spotřeby podnikatelů, čili snaha přiblížit základ pro pojistné něčemu, co v normální závislé práci je mzda. Návrh, s kterým jsme přišli my, bylo upravit základ daně tím, že by se od základu daně neodečítal jednonásobek pojistného, který je dnes v těch zákonech, ale odečítal dvojnásobek pojistného. Tato konstrukce křivku celkového daňového zatížení v podstatě srovnává a mizí ty rozdíly, na které bylo poukazováno a které ta současná úprava má. Naprosto rozhodující pro ten dnešek je to, že jsme se dohodli o tom, že se dohodneme. Obě varianty jsou už právě tady o tomto, že se dohodneme, a do rána musí experti zvážit ze všech těch momentů nebo ze všech těch pohledů, co to udělá se státním rozpočtem, ale také co to udělá s námi. Pokud by se ukázalo, že třeba ty vyměřovací základy by znamenaly předělat zcela zákony, a máme dokonce roku 14 dní, tak to by asi průchodné nebylo. Takže kritériem kromě celkové, řekl bych, kvantitativní výše dopadů těchto změn bude i, řekl bych, taková zvládnutelnost legislativní z hlediska průchodnosti Českou národní radou. Budou nové daňové zákony skutečně znamenat likvidaci drobných a středních podnikatelů? Podrobnosti se dozvíte v dnešním duelu. Ve 23 hodiny 5 minut na prvním programu proti sobě zasednou místopředseda strany československých podnikatelů, živnostníků a rolníků Rostislav Seniuk a náměstek ministra financí České republiky Miroslav Téra. Bývalý ministr vnitra ČSFR Ján Langoš upozornil včera v pořadu Co týden dal na výrok ministra slovenské vlády Dolgoše, podle něhož přijme Slovenská republika jakékoliv finanční prostředky, dokonce i ty získané z obchodu s drogami. Dnes na tento citát reagoval slovenský ministr vnitra Jozef Tuchyňa. To, čo povedal bývalý minister federálneho ministerstva vnútra, neviem, odkiaľ je také informácie má. My intenzívne na páchateľov v oblasti drog pracujeme, ale mne nie sú známe žiadne skutočnosti, že by Slovenská republika chcela profitovať na peniazoch z drog. To rozhodne odmietam. Připomeňme si tedy, co skutečně Lubomír Dolgoš 1. prosince v pořadu slovenské televize Vláda informuje řekl. Sa týka samotného pôvodu peňazí. Pozrite, nás, a to sme hovorili od začiatku, nezaujíma natoľko pôvod peňazí, že či ho niekto, ja neviem, zarobil, či ich niekto zarobil predajom kokainu alebo
nechcem uvádzať iné príklady, ako skôr to, kade sa ťahajú kapitálové väzby. Aby sme teda predišli nežiaducej koncentrácii, ale to už je skôr úloha Slovenského protimonopolného úradu. O problematice obchodu s drogami se dnes jednalo i na schůzce tří ministrů vnitra, která proběhla v Praze. Československo, vlastně skoro dnes již bývalé Československo, příště Česká a Slovenská republika, jsou územím, přes které vede tedy tranzit kriminality, ať už drogové, proliferace jaderných materiálů a tak dále ze zemí bývalého Sovětského svazu či Balkánu. My musíme naprosto zcela jasně si vymezit ten obsah spolupráce, hlavně v této oblasti, to zná tranzit drog, pohyb narkomafií a potom další důležitá problematika, to je problematika migrace, hlavně nelegální migrace, která samozřejmě také souvisí s transitním charakterem našich budoucích republik. Obě republiková ministerstva budou muset převzít opravdu velkou horu práce. Je to asi ve třech oblastech. První oblast je ta, že můžeme říci, a to je myslím pozitivní, že to, co bude potřeba udělat, jako fakticky tu každodenní operativní práci, je hotovo prakticky všechno. Druhá oblast je majetek. Ten se nepodaří rozdělit, to bude trvat možná ještě 3 měsíce po novém roce, prostě z technických důvodů není možno dokončit dělení. Bude likvidační komise, ta to jistě udělá. Třetí věc je otázka lidí. Dnes jsem dostal z české strany, během 2 dnů dostanu ze slovenské strany seznam těch pracovníků FMV, kteří nebudou akceptováni ani na jednou z republikových ministerstev. S těmi vyspořádáme všechny vztahy, které je potřeba udělat a tím pádem já doufám, že i v této oblasti budeme hotoví. Doriešili sme niektoré otázky zmluv medzi republikovými ministerstvami, doriešili sme otázku zriadenia spoločnej ústredne Interpolu, no a nakoniec i ešte niektoré sporné otázky delenia archívnych fondov a i toho archívu 17. novembra, ktorý je v starostlivosti federálneho zhromaždenia, s tým, že píšeme dopis federálnemu predsedovi federálneho zhromaždenia, aby mohli byť tieto materiály vydané na republikové ministerstva. Dokumentačne je všetko pripravené. Aké budú dlhy, alebo ako to fakticky prebehne, to už bude záležať na jednotlivých komisiách a likvidačnom útvaru, ktorý sme určili. K případu odposlechu na americkém konzulátu v Bratislavě se dnes znovu vyjádřil slovenský premiér Vladimír Mečiar. To hodnotím jako provokaci a poznatky mohli dát len ti, co o tom věděli. A teraz si zoberte, koľko ľudí na federálnom ministerstve vnútra o tom robilo, okrem pracovníkov, a tí, keby to byli vyzradili von, vlastně zradili seba. Tak ktorý z funkcionárov? A počítajte ich na prstoch a prídete, že koľko o tom vedieť mohli. Toľký to. A všetko sa to točí okolo Group 4. Takže predsa len ten Group 4? Ja neviem, nemám dôkaz. Ale viem, že tí ľudia, ktorí mali vedomosti o tom, sú priamo osobne alebo inak napojení na Group 4. Traja z ľudí z Group 4 o týchto veciach museli vedieť. Ako si nemôže momentálne spomenúť. V této souvislosti není bez zajímavosti stanovisko amerického velvyslanectví v Praze, které 9. prosince uvedlo. Spekulace sdělovacích prostředků o tom, že bezpečnostní firma Group 4 by mohla být do případu zapletena, je neporozuměním činnosti této společnosti na generálním konzulátu. Bezpečnostní hlídky poskytované společností Group 4 zodpovídají pouze za kontrolu při vchodu v oblasti recepce v přízemí. Nemají klíče od přízemí a v budově jsou pouze tehdy, jsou-li přítomni američtí diplomaté. Group 4 nenese vůbec žádnou zodpovědnost za zjištění nebo odstranění odposlouchávacího zařízení, uvádí se ve stanovisku amerického velvyslanectví. Dodejme ovšem, že naši zpravodajové se od minulého týdne marně pokoušejí spojit s představiteli této bezpečnostní agentury. Dnes nám bylo řečeno, že ředitel John Miller po návratu z Ukrajiny odcestoval do Ostravy a ke slíbenému vyjádření pro sdělovací prostředky nebyl k dispozici ani ředitel české části společnosti Michal Fábera. Vraťme se ještě ke včerejšímu jednání české vlády. Z toho vzešel vládní návrh ústavního zákona o ustavení prozatímního senátu parlamentu. Ten by měl vykonávat všechny funkce příštího senátu až do jeho ustanovení komunálními volbami, nejdéle však do 31. prosince 1994. Vládní návrh počítá se dvěma variantami transformace poslanců. V první se stanou senátory všichni poslanci federálního shromáždění zvolení v České republice a do prozatímního senátu by tak přišlo 174 poslanců senátorů.
Ve druhé variantě se počítá s tím, že prozatímní senát by měl 81 senátorů, kteří mají být určeni ze stávajících poslanců federálního shromáždění losem. Poměrné zastoupení politických stran a hnutí by se přitom nezměnilo. Vláda předložila materiál, který má dvě varianty. Jeden z nich je převzít poslance celé, druhý převzít 81, a ze všech variant, které jsou možné, jak to učinit, se vládě o nic horší nezdala varianta losem. Návrh zákona o ustavení prozatímního senátu parlamentu se stal dnes předmětem jednání politických klubů v České národní radě. Zásadně proti oběma variantám transformace poslanců jsou Občanská demokratická aliance, Hnutí za samosprávnou demokracii, Společnost pro Moravu a Slezsko, Československá sociální demokracie a Levý blok. Jednoznačně pro některou ze dvou variant je ODS a KDU-ČSL. KDS se přiklání k první variantě. Avšak na to, aby byl zákon schválen 3/5 většinou, to zřejmě stačit nebude. Politické kluby se také vyjadřovaly k poslední verzi české ústavy. Ta je nepřijatelná pouze pro Levý blok. LSU a Hnutí za samosprávnou demokracii, Společnost pro Moravu a Slezsko nejsou ještě definitivně rozhodnuty. Ostatní politické kluby se současnou verzí české ústavy souhlasí. Vo vládnej vile Trenčianskych Teplíc sa dnes stretli predstavitelia slovenských parlamentných strán zastúpených v Národnej rade Slovenskej republiky i vo federálnom zhromaždení. Podľa vyjadrenia premiéra vlády Slovenskej republiky a predsedu HZDS Vladimíra Mečiara rokovali najmä o spôsobe upevňovania dôveryhodnosti Slovenska v zahraničí a o vytvorení celkovej stability budúceho slovenského štátu. Ako povedal predseda SDL Peter Weiss, naskytla sa možnosť pre zástupcov parlamentných strán zaplniť biele miesta na zastupiteľských úradoch slovenskej diplomacie. Na riešenie problémov v národne zmiešaných oblastiach, informoval ďalej Peter Weiss, sa vytvorí komisia, v ktorej budú zastúpené všetky parlamentné strany. Ľudovít Černák, predseda Slovenskej národnej strany, povedal, že Slovenská národná strana má záujem vstúpiť do priamej koalície s HZDS nie kvôli tomu, že by predstavitelia SNS túžili po ministerských miestach, ale preto, že si v rámci stabilizácie slovenskej politickej situácie potrebujú ujasniť svoju pozíciu. Ak sa to nepodarí, ako povedal Ľudovít Černák, potom sa SNS ocitne v role opozičnej strany. Michal Kováč, predseda federálneho zhromaždenia a podpredseda HZDS, v krátkom rozhovore pre Československú televíziu potvrdil, že mu predstavenstvo Hnutia za demokratické Slovensko ponúklo 4 funkcie, medzi iným i funkciu podpredsedu slovenskej vlády, zodpovedného za oblasť hospodárstva a funkciu prezidenta Slovenskej republiky. Ve Stockholmu dnes začalo dvoudenní zasedání ministrů zahraničí 51 členských zemí konference o bezpečnosti a spolupráci v Evropě. Zasedání se zabývá především možnostmi řešení konfliktů v bývalé Jugoslávii a v bývalém Sovětském svazu. Rozhodne však také o přijetí České republiky a Slovenské republiky za řádné členy helsinského procesu k 1. lednu příštího roku. Ministr zahraničí Slovenské republiky Milan Kňažko a náměstek českého ministra zahraničních vztahů Alexandr Vondra už dnes ve Stockholmu podepsali dohodu, podle níž Slovensko vystřídá od příštího roku ČSFR v takzvané řídící trojce KBSE. Česká republika se naproti tomu bude ucházet o místo nestálého člena Rady bezpečnosti OSN na léta 1994 a 1995. Největším překvapením bylo vystoupení ruského ministra zahraničních věcí Andreja Kozyreva. Jeho slova, že Rusko bude usilovat o vytvoření nové federácie alebo konfederácie na území bývalého Sovětského zvezu, nečakali nielen delegácie spoločenstva nezávislých štátov. Jedným dychom oznámil, že v tomto priestore nemôžu byť plne uplatňované princípy KBSE, pretože Rusko tam musí hájiť svoje záujmy, a to s použitím všetkých dostupných prostriedkov, a že srbská vláda môže počítať s podporou Veľkého Ruska. O chvíľu na to vystúpil Andrej Kozyrev po druhý raz, aby oznámil, že ani on, ani prezident Jelcin nebudú uplatňovať to, čo on sám predniesol. Jeho slova potom doplnilo spoločné vyhlásenie USA a Ruska, ktoré apeluje na obyvateľov Srbska, aby si 20. decembra zvolili tých politických predstaviteľov, ktorí vyvedú ich krajinu z medzinárodnej izolácie. Viaceré vystúpenia tu prítomných politikov naznačujú, že sa čaká na srbské parlamentné voľby a že postupne sa vyčerpávajú všetky politické možnosti riešenia tamojšieho konfliktu. Popri snahe nájsť východisko z tzv. Juhoslovanskej krízy sa zajtrajšie hlasovanie o prijatí samostatnej Slovenskej a Českej republiky do KBSE zdalo takmer bezproblémovou záležitosťou. Dnešné vystúpenie Andreja Kozyreva však túto istotu čiastočne spochybnilo.
pokiaľ som mal možnosť hovoriť i jednotlivo s niektorými osobnosťami, či už s vysokým zmocnencom pre národnostné menšiny alebo s pani Leumierovou, pozerajú sa na tento proces ako na proces, ktorý je v porovnaní s ostatnými krajinami veľmi nádejný a ktorému skôr držia palce, než by ho odsudzovali. A okrem drobných nedorozumení, dovolím si povedať, týkajúcich sa Lichtenštajnska na jednej strane a Maďarska na druhej strane, myslím si, že by nemali byť závažné problémy, aby sme vstúpili do tejto organizácie. Ja sa domnívam, že to prijetí nakonec v posledku zítra projde bez problému, když toho času stále ešte vedeme niektorá jednání. Teď před chvílí sme měli setkání s vedoucím Lichtenštajnské delegace, ale věřím, že nakonec ty závody, které ještě spochybňují naše přijetí do KBSE, během zítřka nejpozději zmizí. Ve Velkém kremelském paláci v Moskvě dnes večer skončilo 7. zasedání sjezdu lidových poslanců Ruské federace. Sjezd ukončil předseda ruského nejvyššího sovětu Ruslan Chasbulatov. Podle něhož sjezd řekl ano reformám, ale obrátil je k člověku. Dnešnímu ukončení zasedání superparlamentu zároveň předcházel zřejmě nejdůležitější bod jednání, totiž volba nového předsedy ruské vlády. Rusko má konečne premiéra. Stal sa ním doterajší vicepremiér Viktor Černomyrdin, ktorý mal doteraz na starosti oblasť palív a energetiky. Ešte ráno sa hovorilo, že na zozname kandidátov na úrad premiéra je 17 ľudí. Popoludní bolo už len 5, medzi ktorými rozhodli poslanci. Na prvom mieste pravda, že stál Jegor Gajdar, za ktorým stojí prezident Boris Jelcin a kvôli ktorému vlastne bol konflikt medzi prezidentom a zjazdom. Viktora Černomyrdina možno považovať za predstaviteľa podnikateľských kruhov, ktoré sa teraz zhromažďujú okolo zväzu priemyselníkov na čele s Arkadiom Voľským. Je zaujímavé, že jeden z piatich kandidátov na úrad premiéra, riaditeľ automobilky v Toliati Vladimír Kadaníkov, ešte pred voľbami vyhlásil, že podľa jeho názoru by na čele vlády mal byť práve Jegor Gajdar. Prvý raz do Nového Ruska odcestoval spolkový kancelár Helmut Kohl. Počas dvoch dní má niekoľkokrát rokovať s prezidentom Jelcinom. V popredí majú byť riešené najmä otázky dlžôb a starého nevyrovnaného finančného zaťaženia rusko-nemeckých vzťahov. Ide o dvojciferné miliardové sumy v markách. Kohlov sprievod okrem ministrov financií a hospodárstva doplňa i 25 hospodárskych odborníkov a firemných špičiek. Podľa informácií z diplomatických kruhov bude musieť kancelár riešiť dilemu žiadosti ruskej strany o novú finančnú podporu i návrh zvýšiť kompenzácie za sťahovanie vojsk z SRN. Zároveň sa uvádza, že Kohlova návšteva a jej výsledky môžu mať značný vplyv i na vývoj súčasnej komplikovanej vnútropolitickej situácii v Rusku i konkrétne na pozíciu prezidenta Jelcina. Zajtra sa k delegácii pripojí minister zahraničia Kinko, cestuje priamo zo Štokholmu. V Moskve sa predpokladá podpísanie niekoľkých dvojstranných rusko-nemeckých zmluv. Podľa posledního průzkumu veřejného mínění by 37% srbských občanů hlasovalo v prezidentských volbách pro premiéra Milana Paniče. Současného srbského prezidenta Slobodana Miloševiče by do jeho funkce znovu zvolilo 31% dotázaných Srbů. Průzkum prováděný agenturou Partner však také dokázal, že téměř 21% voličů dosud není rozhodnuto. Dá se předpokládat, že to bude právě tato skupina, která 20. prosince rozhodne o osobě příštího prvního muže Srbska. Zástupci bosenských Srbů, Chorvatů a muslimů se dohodli na otevření tří koridorů pro volný odchod v Sarajevanu z obklíčeného města. Některé prameny uvádějí, že tyto trasy budou otevřeny již v pátek, podle jiných by k tomuto datu měly být teprve domluveny podrobnosti. I hned po podpisu kritizovali dohodu bosenští Srbové a stěžovali si, že nešla příliš daleko. Téhož mínění je i jejich předák Radovan Karadžič, který uvedl, že je pro ukončení války ještě před koncem roku. Čtvrtečnímu zasedání našeho parlamentu doporučíme přijmout deklaraci o ukončení války, řekl Karadžič a dodal, že i když je na srbské straně právo vítězů, nechce z této pozice jednat. V pořadí již 19. dohoda o klidu zbraní zůstala opět prázdnou deklarací. Ráno se bojovalo v Sarajevu a zvláště těžké útoky zažilo středobosenské město Turbe, kde se pod palbou ocitl i předák britských liberálních demokratů Paddy Ashdown. Turbe představuje klíčovou pozici muslimů v centrální Bosně a jeho dobytí by zcela odkrylo jejich baštu ve městě Travnik. Ani pátý den po vylodění prvních jednotek námořní pěchoty Spojených států na somálském pobřeží nelze označit situaci tamních obyvatel za příznivou.
Do nejvíce hledem sužovaného města Baidoa nedorazí jednotky dříve než ve čtvrtek a ani do přístavu Kismaju, donedávna sužovaném kmenovými boji, vojáci zatím nepronikli. V ulicích Mogadiša dochází nadále k násilnostem. Rozvášněný dav dnes napadl jednu ze somálských žen, která byla obviněna z prostituce ve francouzském vojenském táboře. Američtí a francouzští vojáci jejímu lynčování pouze nečinně přihlíželi. Generální tajemník OSN Boutros Ghali potvrdil na dnešní tiskové konferenci, že vojenská akce v zemi potrvá nejméně 3 měsíce. Úplným uzavřením okupovaných území reagovaly dnes izraelské úřady na nejnovější akci militantní fundamentalistické organizace Kásam, jejíž příslušníci v neděli unesli izraelského vojáka a jeho propuštění podmiňovali osvobozením uvězněného palestinského předáka. Pátrání po únoscích a osudu uneseného vojáka nepřineslo dosud žádné výsledky. Proti nejnovějším událostem na okupovaných územích protestovali v noci na dnešek židovští osadníci ze západního břehu Jordánu, kteří požadovali odstoupení premiéra Rabina. Podle jejich mluvčího způsobila Rabinova mírná politika na okupovaných územích růst agresivity tamních Palestinců. Historické centrum Prahy, Český Krumlov a historické centrum Telče byly tuto neděli zařazeny do seznamu světového kulturního a přírodního dědictví UNESCO. Stalo se tak na zasedání mezivládního výboru pro ochranu světového kulturního a přírodního dědictví, který se sešel v Santa Fe v americkém státě Nové Mexiko. Je to vůbec poprvé, co se některá československá kulturní památka dostala do tohoto seznamu. V Bonně sa dnes na mimoriadnom sedení zišlo predsedníctvo sociálno-demokratickej strany Nemecka. Rokovalo o silnejúcom odpore najmä časti členskej základne proti dohodnutému kompromisu SPD s vládnou koalíciou o zmene zákona na udeľovanie azylu. Pred bonskou centrálou SPD zároveň demonstrovali mladí socialisti tzv. JUSIS. Najmä členovia umiernenejšieho krídla, ktorí kompromis úplne nespochybňujú, mi povedali, že s úpravou paragrafu 16 však nebudú súhlasiť, kým vláda neuzavrie dohody o utečencoch ako s Polskom, tak s ČSSR. Predseda SPD Engholm v snahe zmierniť odpor v radoch socialistov navrhol paralelne s procesom zmeny zákona o azile presadiť dvojstranné dohody so susednými štátmi o férovom delení finančných nákladov i ďalších problémov, ktoré nové znenie zákona vyvolá. Podľa posledných informácií vládna koalícia zlepšovacie návrhy SPD striktne odmietla. Nejméně 13 lidských životů si vyžádaly sněhové bouře, které během víkendu zasáhly východní pobřeží Spojených států. Přírodní živel ničil pobřežní budovy, majetek a na mnoha místech přerušil elektrické vedení. V Massachusetts se na pobřeží ocitlo několik velryb, které v bouři ztratily orientaci. Vinou silného větru, který rozbouřil hladinu oceánu, se v sobotu octla pod vodou oblast Bostonu. Řecký tanker Egejské moře, který klesl počátkem prosince ke dnu u španělského přístavu La Coruña, způsobil větší ekologickou katastrofu než cisternová loď Exxon Valdez, která před 4 roky ztroskotala na pobřeží Aljašky. Podle starostky španělského přístavu vytekl do moře celý obsah tankeru, to znamená více než 70 tisíc tun ropy. Podle dřívějších zpráv se mělo v údajně nedotčených nádržích dosud nalézat 15 tisíc tun. Jejich prohlídka potápěči však ukázala, že jsou úplně prázdné. Pojďme ještě na chvíli k nám domů. Předseda Fondu národního majetku České republiky Tomáš Ježek dnes kritizoval rozhodnutí federálního ministerstva financí zahájit předávání akcí účastníkům první vlny kupónové privatizace až po 1. dubnu příštího roku. Jak řekl, důvodem je požadavek slovenské strany, aby dividendy za rok 92 připadly ještě fondům národního majetku a nikoli novým vlastníkům. Toto rozhodnutí podle Tomáše Ježka zkomplikuje a zpomalí privatizační proces. Hraniční přechod v Pomezí nad Ohří v okrese Cheb je ode dneška opět průjezdný. Osobní automobily projíždějí průběžně. Nákladní čekají na odbavení z obou stran zhruba 8 hodin. Hraniční přechod Pomezí zablokovali o tomto víkendu řidiči kamionů na protest proti vyhlášce federálního ministerstva vnitra zakazující provoz těžkých nákladních vozidel na silnicích první třídy a dálničních přechodech a přivaděčích ve volných dnech. Od této formy protestu řidiči zatím upustili, i když jejich nespokojenost nadále trvá. Chceme jednat s ministerstvím, chceme jednat se státní správou, protože si myslíme, že blokace to je to poslední. Ale pokud jako se nebude teda jednat, nezruší se ta vyhláška, tak samozřejmě budou protiopatření z naší strany.
pohraničních oblastí snížení objemu dopravy těžkých vozidel o víkendu samozřejmě přivítali, ale situace se tím nijak neřeší. Chceme zrušit tuto vyhlášku jako autodopravci, protože nám v podstatě brání 100 dní v roce podnikat a to si nemůže žádný soukromý dopravce dovolit. Přitom pro zkušenost nelze jít ani za hranice. Ve vyspělých evropských zemích byly hraniční přechody vybudovány již před lety na dálnicích vedoucích mimo obce. Ve včerejším deníku jsme přinesli zprávu ČTK, interpretující improvizovaný diskusní příspěvek předsedy České národní rady Milana Uhdeho na setkání spisovatelů a knihovníků v Mahenově památníku v Brně. Jak nám dnes Milan Uhde sdělil, byl jeho příspěvek ve zmíněné zprávě vyložen zkresleně. Citovaný názor, že si divadla, knihovny a muzea mají na sebe vydělat, byl a je výrazem naivního extrémismu a nikdo se jim nikdy vážně nezabýval ani na ministerstvu kultury, ani jinde. Podle Milana Uhdeho je systém knihoven třeba pojmout zcela nově. Přestože naše současné bytové družstevnictví se potýká především s převody bytů do osobního vlastnictví, velice aktuální jsou ceny za teplo, které zejména v příštím roce mohou družstva a tím také uživatele bytů dostat do kritické ekonomické situace. Takže také tento problém byl předmětem zájmu novinářů na dnešní tiskové konferenci Svazu českých a moravských bytových družstev. V návrhu státního rozpočtu České republiky pro příští rok se počítá s položkou 4 miliard jako dotace na teplo. Ovšem již nyní je zřejmé, že nebudou stačit. Odborníci hovoří dokonce o částce 6 miliard k pokrytí cenových dopadů z titulu vyšších cen za teplo na příští rok. To už byl poslední příspěvek v pondělním deníku. Děkuji vám za pozornost a naschledanou zítra.